Proč vůbec jsi, když se jako rozjížděl žeho řezníka, proč vůbec uh, vzal ten pseudonym? Napadlo ti někdy, že by vystupoval jako se svým obličejem bez masky pod svým jménem? No já jsem tak vystupoval vlastně předtím ještě. Mm. jsme Myslím, jako měli nějakou repovou kru, ještě i s desádem dokonce. Takovou prostě mí, jako místní, jako městská kruje jsme repovali o hulení v našem městě a o grafity, taková prostě běžná sračka, to se pak rozpadlo. A já jsem se jako trošku jako na protest jsem si udělal to, jako tohle. To byl. jsem začal vlastně nějaký jako horrorcore poslouchat zahraniční, tak jsem to zkusil, vlastně mi to docela bavilo. Tak už jsem tam pak pokračoval. A jak dlouho si vybíral tu masku? Asi třeba jednu vteřinu. <laughs> jsem Zase právě... první, co si doma měl. Ne, ne, je tam právě maska, jak je ten Tomáš, ve hraje v Party Hardu. Hmm. Tak on, jak, tam vlastně v těch filmech hraje od dítě, to já ho znám jako od mala. A že, že jsem chodil do třídy s jeho bráchou a byl jsem u nich doma a on tam měl tuhle tu masku, že to je z Donalda, maska smrťáka, někde jako dostal od Donalda a říkal, a dej mi to, tak jsem se v tom vyfotil, tak pak už jsem mu ji ukrat, takže mu vlastně tu masku dlužím dodnes, jsem jako ukradl dítě masku. Hodně plakal tenkrát takže v tom takhle jako mě náhodou jsem se v tom vyfotil, říkal, hmm. tak to je docela dobrý. A to je furt jedná ta sama. Ne, ne. ne, není. Já jsem si pak do, dovobjednal ty kačery Donaldy jako zpětně, že se to dalo objednat hmm. z nějakého ja. jako e-shopu. A pak to začal nějaký kluk vyrábět ty masky, takže jsem to. Jako na základě toho, že to mělo jako řezní. Jo, jo. jo, jo. Okay. Že už jako jsem s ním pak spolupracoval. Já vím, že existuje právě nějaká, nějaká stránka, kde si jako, tu mozku můžu koupit. Mm -hmm. To je Nebo tak. jo, myslel, jestli na tom někdo jako neparazituje. Já právě. jsem to jako nechal, říkám, Hle, jako, já na to s licenci nemám, je to prostě od Kačara Donalda. Mm -hmm. A jako, proč ne? A tím, že jsem se s ním dohodl, že mi ty masky nějaký udělá, to se mi fakt hodilo vlastně i jako na míru mý hlavy, že jsem mu postavil nějaký, jsem změřil, aby mi ta maska padla, protože mi to Donalda, občas, jak to bylo na tu dětskou hlavu, tak to úplně jako nesedělo.